Mladí divadelníci ze studia při Mosteckém divadle Rozmanitostí mají před premiérou. Herci ve věku od 13 do 19 let 31. května poprvé vystoupí před diváky s klasickým kusem Bratří Čapků. Jejich režisér, sám mladý herec mosteckého souboru Vítek Levinský, říká, že za 3 měsíce zkoušení udělali obrovský kus práce. V divadle Rozmanitostí se všechno schyluje ke zkoušce a ta bude těžká, protože premiéra se blíží. Původně jste chtěli, nebo alespoň vy jste chtěl hrát něco úplně jiného, tak proč ta změna? Původně to byly Goldonyho Treperendy, ovšem tam je velké obsazení a v průběhu toho zkoušení přicházeli mladí divadelníci na to, že zkoušet divadlo nebude taková sranda, že to bude dřina, a začali postupně odpadávat. A jak už postupně nechodili, už jsme nemohli zkoušet, tak se musel titul změnit a sáhli jsme po osvědčeném titulu Bratrů Čapkových Ze života hmyzu. Premiéra vás čeká na konci měsíce. Těšíte se nebo se bojíte? A je těžší sedět dole pod jevištěm a kočírovat tu smečku nahoře, a nebo stát nahoře, což je vaše obvyklejší pozice? Popravdě já se bojím hodně. Mám větší trému než oni všichni dohromady, což jsem jim už mnohokrát řekl, protože mám trému za všechny, co na tom jevišti stojí. Je to pro mě velká odpovědnost, je to moje první režie, tak ještě o to větší trému mám. A radši bych stál na tom jevišti, než seděl v hledišti a díval se na ně. Máte pocit, že vám tady pod rukama klíčí nějaký skutečný talent? V souboru je podle mě mnoho talentů a musím říci, že když jsme začínali, tak jsem nevěřil tomu, že dosáhnu takovýhle úrovně, jakou teď mají. Mám tady 3 mladé herce, prosím jméno a roli, jakou hrajete. Já jsem Matěj Kuřina a hraju roli Cvrčka. Jmenuji se Matěj Janiga a hraju Tuláka. Jmenuji se Denisa Lišková a jsem manželka Cvrčková. V očekávání, paní Cvrčková. Ano. Co to bude, až to bude? Asi 15 cvrčků. Narodí se během představení? Ne. Jaké to je vůbec stát na jevišti a hrát? Je to víc stres anebo víc zábava? Tak myslím, že to je asi tak 50/50, že nám to dalo strašně moc, to divadlo, a naučili jsme se stát na tom jevišti a nemít trému, ale snažit se prostě neskazit nic. Chodíte do studia proto, že byste rádi někdy divadlo skutečně hráli? Ano, a já už se zabývám divadlem další dobu a přemýšlím už další dobu taky, že bych šel na vysokou divadelní, takže se mi líbí divadelnictví. No. Jak daleko to máš? Kolik je ti? Teď mi je 17. Jsi přesvědčený o tom, že tahle zkušenost pomůže? Řekl bych, že jo. Co ty taky se vidíš na prknech, která znamenají svět? Ano, už buď na filmového režiséra nebo na damu na divadelního režiséra. Nemám k tomu, že daleko, no, už příští rok maturita, že se to blíží, kdy budu dávat ty přihlášky. Premiéra je už za dveřmi, jak to dopadne? To myslím, že asi nikdo nemůžeme vědět, jak to dopadne. Samozřejmě všichni doufáme, že dobře. Držím palce a ať to na premiéře vyjde. Mladí divadelníci se v premiéře předvedou už dnes, tedy v sobotu 31. a podpořit je můžete od 17 hodin. Vstupné dobrovolné s mladými herci si povídala kolegyně Lenka Šipošová.